Freddy Hirsch, on žil pro Makábi v Berlíně, on žil pro děti a mládež v Terezině a on žil pro ty děti v Osvětimi. A on měl jednu myšlenku. Kdyby několik z těchto dětí přežilo, nebo té mládeže přežilo, aby byli trošku vzděláni, aby se mohli zapojit do normálního života, ty starší, aby mohli do škol, ty malé děti, aby věděli, co to je dům, co to je postel, co to je krajíc chleba a dobrá polévka, co to je rodina. My jsme ráno se rychle oblekli, vstali a ty děti byly umyté, načesané, oblečeni a volili jsme žabky, nástup a děti přišly radostně a milé. A my jsme se řadili a šli s nimi do vedlejšího bloku. Zpívali jsme přitom had leze z díry, vystrkuje kníry, baba se ho lekla, na kolena klekla. A všichni, jak jsme šli to Lagerstrasse, se dívali po těch dětech. 9 hodin dostali teplou, bílou kávu. Maminky obyčejně i ze svého chleba jim kousek ještě na ráno nechali, tak úplně hladové nebyli. Potom jsme se učili. Učili jsme se písničkám, hráli jsme si, šla Naninka do zelí, to se tancovalo, předvádělo, úplně tak jako ve školce. Horší to měli německé děti, tam byly taky 2 nebo 3 německé děti, oni sice už byli v Terezíně rok, někteří i méně, ale oni nerozuměli dobře česky, tak pro ně to bylo trochu nudné a upoutat jejich pozornost dalo hodně práce. Ale svedli jsme to. Na upoutání pozornosti hodně záleželo. Potom byla polední polévka, děti měly speciální polévku. To ty kuchaři vařili pro ně, tam bylo víc brambor, byla tam mrkvička, byla trochu zasmažena a každý to dítě dostal hrníček. Oni ty děti měli jíst sami a my jsme jich dokrmeli. My jsme si nevzali kávu při největším hladu kávovou lžičku sami do pusy, protože my jsme věděli, že pro ty děti je to životu důležité, aby všechno dostali, co měli. Proto jsme byli vybrani Fredim Hiršem, že nám naprosto důvěřoval a my jsme nikdo jeho důvěru nesklamali. My jsme později kradli Němcům řepu, co jsme mohli, ale našim dětem něco brat, to bylo organizovaný a kradený. A vůbec dětem něco brat, kávová lžička, jeden hled kávy, to by byl těžký zločin a souhlasíme všichni s tím, že? Tak to děti dostávali, no a odpoledne potom byl apel. Ty vězni v táboře stali venku apel, to znamená po 50. z každého bloku byli sčítani a mrtvoli, které byly položeny za blok, potom v 5. stupu leželi vedle nich každý den. A přišel SSák, Lagerältesta a oni kolikrát stali v té zimě, v lednu, v únoru, v březnu i 2 hodiny venku. Oni se už tak kývali, zavěšeni do sebe a nemohli ustát. Vždycky každý apel nechal nějaké mrtvoli. Ale Freddy Hirsch by mohl pro dětský blok, že děti nemusí ven na apel, že budou ty stoličky postaveny po 5. Vedle nich bude stávat vždycky 5 opatrovnic a ten sčítající SSák přišel dovnitř do bloku a počítal v bloku. Tak to byla obrovská výhoda. Ale pro ty malé děti, aby byly klidné, byla to hodinka, to bylo velice těžké. Ten starším denně jsme jim to vykládali, jak je to nebezpečné. Ale naše děti, oni přímo necítili to nebezpečí. V noci měli svoje maminky, ve dně měli svoje milé opatrovnice. Oni přímo neměli hlad. Oni se bavili v té školce, oni se smáli. To byly normální děti, to, jako byste šla do školky a hrála si s dětmi. Tak oni tu hodinu sedět na těch židličkách v tom 5. stupu, to bylo pro ně strašně těžký úkol a pro nás to bylo strašně nervy i pro jejich maminky, které o tom věděli, co se děje. My jsme potom v tom březnu mohli chodit za ten blok na takové hřiště, tam bylo kousek hlíny a v rohu stál jediný strom, merunka, která rozkvetla v dubnu. A my jsme děti vedli k té merunce, ukázali, co je strom, jak to kvete, jaké to ovoce bude. Děti neměli představivost. Ale jak transporty přijeli, to jsme viděli každý den. Přijeli a oni nás tam pustili na to hřiště ze 2 důvodů. Protože přijeli transporty už z Maďarska, ze Slovenska a jak lidi byli vyhozeni z těch vagónů, oni se dívali kolem sebe, oni tež nevěděli, kam jdou a oni viděli za dráty hezké malé děti zpívající.
s ošetřovatelkami. Oni se opravdu mysleli, že to je pracovní tábor.